Jirko Babiš. Zakoupil jsem si respirátor. Ne z tvojí fabriky, promiň. Nechodíš na fotbal jako Primula, nejsi slavista, takže si úplná píča, že? Opětnou toho. Ale to je úplně jedno. Mi jde spíš o to, co takhle omotat si hubu hajzlopapírem. 6x, 8x dookola. Pak to sepnem gumičkou pod nosem, tady na bradě. A já si myslím, že to zachytí, ne? Úplně kdejaký bordel. Že to zachytí i tvůj smrad. Smrad vaší vlády, vaší skurvené vlády. Jak dlouho jsme se nesešli, kolego Straníku, estebáku, od roku 1990, že? No, to jsme byli rozpuštění, vypuštění. Ale to si ty dobře pamatuješ. Vlogry. Že nás založili 1921, to ty si nemůžeš pamatovat, to si ještě táto vypověděl v kulkách a škoda, že tě nepotrátil tenkrát, že tě nevyhodil někde do hajzlu nebo podobně. Pičo, ten by zachránil tolik lidí, vole, 2 národy, Čechy a Slováky, kurva, chápeš to? Ty si normálně, vole, škodná jak cípne. Ale to je fakt humus, ale přijde mi to až směšné. Jsem si udělal kase, mám poslední, protože už nemám peníze, víš? Díky tvojí vládě nemám peníze. Takže asi to začnu dělat, jak to dělali za tvých časů. Budeme sušit logr na radiátoru. Uděláme si druhé, třetí kafe, víš, takového přibržďováka. No, rozumíš mi, ne? Tež nemáš peníze, že, čuráku? Hej, nesnaším tebe, nesnaším tvoji matku. No. Já i pochybuju, že máš otce, ty se musel vyskytnout, protože to jinak není možné. Také hovado se nemůže narodit, to ať mi nikdo nevysvětlí tohleto. To ani můj malý mozek nepobere. No, ale jinak. Já teda budu jezdit dál MHD. Pod svoji bavlněnou roušku, která celou dobu byla bezpečná, si dám ten tvůj chirurgický skůr, ty 2 skůrvy, takže budu mít 3 hadry na tlamě. A doufám, že jednou tobě dají skurvenou plinku na tvoji prochcanou prdel, pičo, a skončíš na psychině, ty skurvený debilní hovado. Milan Majer, Horní náměstí, 148/30. Obava, ty pičo. Flesko, ne ty, skurvený Pražáku, vyjebaný, vole. Hasta la vista. Příští přidávek bude, až mě přejde kurva stek. Hej, ale